Čau všichni. Tak, jsme zase u Worlds Collide Prestige Challengeu. Teď už nechybí poslední dva a to sežer 5 houbiček na shieldy a zabít dva oponenty v Paradise Palms or Fatal Fields. Takže to splníme, ale teďka chci letět na houbičky, takže poletíme až tady do Lonely Lodge. Nakonec tam vyskočím a vlastně půjdu pofarmit nějaké ty hříbky. Doufám, že se to podaří, že mě tam někdo neskočí a nevyžere to. Bych byl fakt nerad, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Ještě když už jsem tady, tak tady mám bednu. No to teda se nepředali, zrovna tohleto. A tak lepší než drátem do oka, ale jako nic moc, nic moc. Je to slabota trošku. Padá i lepší loot. Tak, třetí hříbek. Čtvrtý. A pátý, to už by měla být hračka tady někde ulovit. Několikrát splývají s těma šutrama, že to nejde ani poznat. A sakra, tak nesplníme. Eliminace v Paradise or Fatal. To je kurva daleko. Tam nikdo nebude, si myslím. A maximálně teďka, ale pak už se tam nikdo nevrátí. Takže to bude zbytečný tam chodit. Mně, že teďka tuto hru jsou nějak zatížení. Na ty AKčka, už jsem tady našel asi dvě nebo tři. Přitom tu já vůbec nemám rád. To je jako jedna z asaultek, který vůbec nemusím, takže toho se moc nehrnu. No tohle tímto moc nevylepšili, ale tak. Jo. Brát to nebudu, to je zbytečné. Maximálně místo toho. Jo, tak místo toho si to vezmu. Bum, a teď nás to pěkně hodí do zóny, aspoň nebudou starosti. Kurva, jeď. Já chci tam naproti, tam je drop. Doufám, že tam stihnu přijít dřív, než tam nějaký vyžírka najede a vybere to. Pěkný, lepší než nic. Ale běžte s tím do lidlu. A myslím, že tady by mě snajpnout nikdo nemusel, ale tak se budu dívat. A když, tak ono je to tady celkem jedno.
Akorát se omlouvám, že jsem poslouchal, že celkem v těch videích je slyšet ta klávesnice. To já se budu snažit potom pořídit to já na mikrák, tak abych to měl u huby a už to nebralo tu klávesnicu. Protože jinak já to tady neudělám u sebe. Než tady tím způsobem. Tady označíme ještě teammateům hezký pozici, kde si můžou přijít pro legendární broku. Ty byly dělal slušné věci, ale jako. Že třeba tu M-ku mě to nehodí zrovna. Tu bych radši. Nějakýho pěknýho skara. Do hejzlu, tam je někdo naštvaný. Jo, tam je nějaká Angry Lama. Co to je za debílka? Bum! Kámo, ty jsi to nevychytal. Byla nějaká invaze těch šmejdů. A mě to trošku oplatil, no. Trošku víc. Kurva, co je? Já se tady spawnu a hnedka borec tady. Tak tady se člověk nemá kam schovat, jako ty vole. Já tady přilítnu a hnedka tady 10 blbečků do mě šije z každé strany. Dobře, tak z každé strany tak 3 byly. To se jako moc nedá. Dobře, jdu znova umřít, na to seru. To je tak na divokém západu, tady tady kulky zleva zprava. Jo, pokračujeme tady v této hře. Bum. Tak, Bares to dobře chytl. Tak, taková spolupráce se mně líbí. Není na to mít ochotný publikum. Já nevím, ty vole, někdy to dává ty hity, někdy ne.
Dobře ho vypnul. Tohle to nemá cenu hrát, když mají o půlku jít. To nemá vůbec cenu. To byl nějaký sebevědomý blbeček. A jo, kruci, to nejsou moji. Chybička se vloudila. Ale pěkný kill nakonec, pěkná hlavička. Tam zasvítilo trojciferný číslo. Tak, no a s tímto zakončíme dneska. Víc toho bohužel nedám, tady v té epizodě. Takže ještě chybí dva oponenti, Paradise Palms nebo Fatal Fields, a pak bude bílá varianta té holky. Bílá myslím oblečením, jo? Pro některý dej palí, když tak. Tak jo, mějte se pěkně, děkuju vám za sledování, mrkněte se do popisku pod videem. Nějaké další informace a link na nákup přes obchod přes můj nick. A to je tak všechno ode mě. Tak čau.